dnešním videu budeme hádat, který peti se víc a který peti se míň prodají. Takže to takový higher or lower v Pet Simulator X. Nicméně ještě předem popsat nový dejte like rozličkem a pojďme na to. A první otázka, co se víc prodává, je evolvnutý Hellrock a Huge Chroma Lucky, předpokládám, tak nějak se jmenuje. Nicméně, tohle je dost zapeklitá otázka. Já se upřímně nevím, jak bych se k tomuhle vyjádřil, protože vím, že evolvnutý Hellrock určitě stojí víc jak Huge Chroma Lucky. Nicméně si myslím, že víc kupovaný nebo vyhledávaný a prodávaný bude Huge Evolved Hellrock. Přece je to silnější pet, Huge Chroma Lucky má skoro každý, nebo má, je to prostě Huge jako každý jiný a nemá to žádnou hodnotu, bych řekl. Takže já si myslím, že víc se prodává Huge Evolved Hellrock. No a pojďme se zapojit na odpověď. Tak, a je to, what? Počkej, co? Jo, ten je 6 desíti, počkej, a tak, evolvnutý Hellrock je skutečně 5 jenom? Co to je? Nicméně ta první otázku mám špatně, neodnáším se ani ten bod, hele, jako, upřímně, tohle jsem jako nikdy moc nestudoval, jo, jakože, já to beru podle toho, co si myslím, nicméně pojďme dát na další otázku, což je dvojka, a máme tady Huge Leprikot Ketku a napravo Huge Cupid Corgi, tohle jsou oba peti někdy z března tohohle roku, jsou to Huge peti, který se dá získat za free. A co se víc prodává, no? Jako já bych řekl, že toho, čeho je míň. Nicméně, já si myslím, že míň je těch Cupid Corgi, si myslím. A podle mě se ta prodává trošku dráž. Tyjovka, to je zapeklitá otázka. Hele, já si myslím, že větší poptávka je po Huge Cupid Corgi, z toho důvodu, že je asi dražší, ale je jich míň. A je to víc rare pet, protože tohle tady z těch bude mnohem víc. Takže prosím, ať mám pravdu tentokrát. Správně, děkuji. OK, aspoň první bod. Takže je to jedna jedna. Zatím nalevo vidím Huge Party Axolotl. Ten byl z event update high giftu, nebo z update high giftu, tak něco. Jo, bylo to vždycky, když se byli na update, tak asi půl roku bych si dovolil říct, že to tam bylo, jo, a vždycky se dostávalo pokaždé, když se byli na update. Kdo by nevěděl vůbec, o jaký update high gift jde, tak jsem se schválně přihlásil do hry, abych vám je ukázal. Jedná se o tyhle ty update high gifty, jsou ta tři teď konverze, nicméně tady stojí ten s tím Party Axolotlem, tady stojí s Party Dogem a všechny ty update high gifty mají dost podobnou hodnotu, jo. Můžete si je najít, prodají se kolem 5 miliard, si myslím, ale možná i levněji, možná i dráž, záleží, jak to najdete, kde to najdete. Dokonce tady 4 miliardy, ten novej stojí 3 miliardy. No, tohle to nemá žádnou spojitost mezi sebou, protože tady ten Huge je free, tenhle ten Huge je free, jo, to je tak jediný, co spojuje. A jako oba jsou fialový, ale to asi nehraje v tom roli. Jako typuju si, že to napravo, ten Marshmallow Agony Huge napravo se právě víc než ta Party Axolotka. Takže se pojďme podívat. Mám to správně, nice, takže jsem to trefil, takže mám druhý bodík už, tak to je super. To mám velkou radost z tohohle. No, asi se můžeme rovnou přesunout tak další otázce. O můj bože, to je Huge Goblin a Huge Pumpkin Keta. No, v tomhle případě nedokážu upřímně říct, co si myslím, že se víc prodává, ale co dokážu říct je to, že Pumpkin Keta je určitě vzácnější, protože je víc OG, jo, už tady delší dobu. A samozřejmě je i, co se týče hodnoty, dražší. Takže si myslím, že potají to by mohla být větší poptávka, protože každý chce prostě vzácného peta, každý chce mít peta, který ho nemůžete teď získat, což třeba tady ten Goblin vám stále může padnout z těchto vajíček, jo? Tady z těch vajíček přesně vám může padnout tady ten Huge Goblin, je na něj dokonce 50% šance, takže asi tak. Zpátky k otázce, já si teda myslím, že Pumpkin Keta nebo Huge Pumpkin Keta bude určitě více prodávaná a bude po ní větší poptávka než Huge Goblin a to je tam správně, zrozumíme právě teď, let's go! Nice, takže třetí bodík pro mě, kde tam máme nalevo Huge Scary Corgiho. A napravo Huge Rainbow Slime. Já si myslím, že to, že Scary Corgi se víc prodává. Myslím si, že víc se prodává Huge Scary Corgi a to z toho důvodu, že je to víc zase vzácný Huge a je podle mě zajímavější než Slime, protože Slime je zase, je na něj šance 39%, což je docela dost. Takže tak a odpověď zní, počkej, oboje? Jak jako oboje? Já se tam pojedu podívat nahoru, počkejte, co jsem tam měl? Huge Scary Corgi, Scary Corgi, 5 z 10. To jako oboje má 5? Vydržte, a to druhý bylo, co to bylo? Huge Rainbow Slime. Ne Slime, ale Slime. Tak, a ten má taky 5 poptávku, aha, dobrá. Tak tohle byl tak trošku chyták, protože jak říkám, no, oboje je stejně vyhledávaný, takže tady nemám bod asi, předpokládám, měl jsem říct asi oboje. No, ale to je docela zapeklitá otázka tady, takže asi pojďme na další otázku číslo 6, kde máme nalevo Huge Orku a napravo Huge Pterodactyla. No a co tady z toho dvou je víc prodávaný? Hele, určitě větší poptávka po orce, protože tohle z toho oboje je z Huge Machine Egg
Egu, který si kdysi prodal, je to OG. Jedná se konkrétně o Tajisto vajíčko, který se kdysi teda prodával, teďko si prodával za třeba 300-400 miliard a z toho vám právě mohla padnout 15% orka anebo 50% pterodaktyl. Jo, jsou tam samozřejmě další peti, ale o těch se tady nebavíme. Takže zpátky k otázce, já si myslím, že větší poptávka musí být po orce. Kámo, fakt tomu věřím. Jako jestli někdo chce pterodaktyla, tak je fakt divnej, kámo. Pterodaktyl je fajn, ale radši orku než pterodaktyla, že jo, logicky. Takže co je teda na tom pravdy? Správně, nice. Kámo, já tak tohle jsem nečekal, protože na jednu stranu ta orka určitě je dražší, že jo. A je jich míň. Další otázkou je, jestli se víc prodává huge popketa nebo huge safari keta. Ty vole, já bych řekl, že hele, popketa se kdysi dala získat z exkluzivních vajíček, asi někdy v únoru. Bylo to z těch vajíček, ze kterých padal Hubert, jestli se nemýlím. No a safari keta byla ze Scavenger Eggu, což bylo free to play vajíčko, který se vždycky objevilo po updateu. Takže já si myslím, že větší poptávka bude po něčem, co by stálo nějaký reálný peníze, nebo respektive Robuxy ty vajíčka, a co má i větší hodnotu, je toho limit, no, jako je těch i safari ketek vylimitovaný kousek. Ale furt to byl pet, který stál získat free to play, takže já půjdu na tu popketu a typuju si, že to mám správně. Co? Kámo, safari keta se víc prodává a víc lidí chce koupit. Jestli někdo z vás kupujete safari kety, tak jste divný lidi. Já osobně bych dával radši popketu než safari ketu, ale dobrá, budu tady tomu důvěřovat. Asi to je důvěryhodný zdroj, takže pojďme dál. Bohužel tenhle ten bod si nenechávám. No, pojďme na otázku číslo 8. A tentokrát tady máme exkluzivky, takže asi nebudou Titanici. A vidím, že tady je nalevo Nightmare Kraken a napravo Jelly Pick. Ano, Jelly Pick. A tuvka z těch dvou. Hele, co je starší? Já myslím, že Jelly vajíčko je starší, takže předpokládám, že by to mělo být více rare a více by se to mělo prodávat. Doufám, takže Jelly Pick se dá více prodává. Prosím, 3, 2, 1. Špatně, já tam špatně. Kamo, kdo chce Nightmare Krakena? Však to ani není to nejvíc vzácný, ne, pokud se nemýlím. Aha, je to to nejvzácnější. OK, beru zpátky, omlouvám se, je nejvzácnější Nightmare Kraken, ale i tak, kámo. Kdybych si jako mohl vybrat, tak určitě jdu spíš pro ten Jelly Pick než Nightmare Krakena, ale dobrá, tak zase teda bodí pro mě nic. Další otázka je otázka číslo 9 a tentokrát tady máme už Titanic konečně. Titanic Jolly Cat nalevo a Titanic Capybara napravo. Hele, tohle to je jakoby docela zapeklitá otázka, protože Jolly Catka je určitě nejvzácnější Titanic, který kdy byl, jo, je to hrozně rare, je to nejvíc OG Titanic a podle mě i nejdražší Titanic, ale Titanic Capybara je zase Titanic, který je mímovej, jo, lidi prostě mají rádi mímy, mají rádi nějakou srandu, takže já si myslím, že tohle je hodně vyrovnaný, já si typnu, hele, když už tam jednou bylo oboje, tak já si myslím, že tady bude zase oboje, jo, že jakoby oboje, oba dva ty peti budou stejně vyhledávaný a stejně prodávaný, jo, a to především z toho důvodu, že tady je mím a tady je prostě nejvzácnější Titanic, jo, a tohle je zase Titanic, který byl jako plišák a je to určitě nejvíc oblíbený Titanic, který se dal koupit formou plišáka. Takže hopla. No a bum. Aha. Kamo, já jsem třeba netrefil tři věci po sobě. No, tak to je na prd. No ale tak dobrá, tak teda Titanic Capybara je teda asi očividně více vyhledávaná a prodávaná, což je divný, je, že je potom větší poptávka. No a poslední otázkou je Titanic Nightmare Cat nebo Titanic Tie-Dye Cat. Posledně to byl plišák, tak já asi tentokrát tipnu, že to bude ta Titanic Nightmare Cat, která není formou plišáka, jo, že to je prostě, je to, jako nedává to smysl, ale když jsem si posledně myslel, že Jolly Cata bude víc vyhledávaná nebo prodávaná než ta Capybara, tak jsem se netrefil. Tak teď zkusím trošku opak, řeknu tohle i přesto, že si myslím, že to bude tohle. No a odpověď je, že to správně, kamo, reálně tak tohle je mega divný, protože, jako, sorry, ale jaká je šance, že tohle prodává víc než Titanic Tie-Dye Cata, ale těch ketek už je, no i když tohle je taky keta, hele, nevím, asi to nemá žádný smysl tady to nějak rozebírat, já se sám loučím, děkuji za zjímky, pokud byste chtěli více vidět, dejte lajčkem a vidíme se zítra, zatím čau.